Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Dneska se podíváme na situaci, kterou jsem asi nikdy v životě nezažil. Lopetegui byl včera oznámen jako nový trenér Real Madrid a dnes byl vyhozený ze španělské reprezentace. By the way, pokud jste nový, si dolů pod video, kde máš tlačítko odběr, tak na něj klikni a hned vedle něj máš zvoneček, tak zazvoň i na něj, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Lopetegui zažil doslova dva šílené dny. Nejdříve si včera užíval, že povede Real Madrid, což mělo být vrcholem jeho kariéry, nebo možná i bude, ale dnes ho vyhodil ze španělské reprezentace. Den před začátkem mistrovství světa. Jakože den před tím začátkem prostě. Šok, který že vůbec nikdo prostě nečekal, a ve videu si ještě vysvětlíme, proč ho vůbec vyhodili. Ale nejdřív ho chci trochu představit, protože ne všichni ho budete asi znát. Už jeho samotné jmenování jako hlavního kouče španělské reprezentace bylo poněkud překvapivé. Jako hráč nehrál za žádný velký klub, a co se týče trénování, tak největší klub, který trénoval, bylo Porto, ze kterého byl v druhé sezóně vyhozen, protože vypadl ve skupinové fázi Ligy mistrů. Jméno si ovšem zařídil díky úspěchům v mládežnické španělské reprezentaci, konkrétně v kategoriích do 18 a poté do 21 let. Zároveň španělská reprezentace pod ním ani jednou z 20 utkání neprohrála. Co se týče jeho jmenování do Real Madrid, tak nám až budoucnost prozradí, zda to byla nebo nebyla dobrá volba, ale stále je to na klubové scéně neskušený trenér, což byla Zidane taky samozřejmě, že jo, ale ten už měl nějaký hráčský zkušenosti a každý prostě pod ním chtěl hrát, takže uvidíme, jakým způsobem to pro Real bude užitečný. Každopádně na obranu Realu tady nebylo příliš jmen. Jedno, který mě osobně napadlo, tak je Sarri z Neapole, který teda už momentálně v Neapoli skončil. Ale rozhodli se pro španělského trenéra, což já osobně chápu. A teďka bude otázka, jestli se rozhodli správně, protože momentálně Real vsází na ty španělský, chce tam i více španělských hráčů tlačí, což je vidět i v reprezentaci, a teďka i španělského trenéra, no tak uvidíme, jaký to bude mít dlouhodobý dopad na Real Madrid. Co se týče taktiky, tak vyznává rozestavení 4-5-1, které si nejsem úplně jistý, jestli dokáže uplatnit v Realu. Víc se stylem, že v Realu je vždy několik ofenzivních hvězd, si rozestavení 4-5-1 reálně jako nedokážu moc představit, takže to bude vlastně první challenge, kterou bude muset on sám podstoupit. Buď se vzdá svého oblíbeného rozestavení, nebo bude muset on koupit trochu jiné typy hráčů, které do tohohle rozestavení budou sedět. A uvidíme, každopádně já osobně si myslím, že se stylem hráčů, který Real prostě jednak má a zároveň který dlouhodobě kupuje, tak není možný hrát s jedním klasicky ofenzivním hráčem a s pěti záložníkama, který plní jak ofenzivní, tak defenzivní úkoly. Nemyslím si, že tohle je na Real prostě možný, ale jak říkám, třeba nakoupí správný typy hráčů a proč na druhou stranu ne. Nicméně kvůli Realu Madrid tu dnes nejsme. To, co vás zajímá, je samozřejmě důvod, proč byl vyhozený ze španělské reprezentace den před začátkem mistrovství světa. Nešlo tolik ani o to, že podepsal smlouvu s Realem Madrid. Jasně, sice před měsícem podepsal smlouvu ze Španělskem do roku 2020, což by asi signalizovalo, že nějaký ten pátek ještě reprezentaci vydrží. Přesto je všem i ve španělském svazu jasný, že by se nabídka z Real Madrid nemusela už opakovat a přirozeně ji vzal. Na tom ale není vůbec nic špatného. Problém byl v tom, jakým stylem to oznámil. Nikdo ve vedení španělského svazu nevěděl ani o tom, že se vůbec jedná s Realem. To byl první základní problém. Druhý zádrhel byl v tom, že když už se tedy s Realem dohodl na podmínkách a všech detailech, tak to měl první oznámit lidem ve španělském svazu. Už tak by bylo pozdě. A nebyli by v žádném případě nadšený, ale určitě by to zkousli mnohem líp a nebyl by z toho takovýhle problém. Jenže místo toho to oznámil novinářů téměř ve stejný čas jako lidem ve svazu. V oficiálním tvrzení lidí ze španělského svazu stojí, že se to dozvěděli teprve 5 minut předtím, než se to dozvěděli novináři, což je prostě crazy, jo? Nebo respektive, oni se to novináři dost možná dozvěděli ve stejný čas, ale vydali první článek až 5 minut poté, protože nějakou dobu trvá, než se píšete i nějaký ten rychlej prostě článek na net.
Takže tohle je dost čok a vůbec se nedivím, že to činovníky španělského svazu rozuřilo a proto se rozhodli k takhle radikálnímu kroku a rozhodli se vyměnit hlavního trenéra pouze den před zahájením mistrovství světa, což se podle mě ještě nikdy předtím nestalo, ale pokud se pletu, tak mě opravte v komentářích. Pointou celého problému je, že Lopetegui v klidu mohl dotrénovat s Reálem, podepsat smlouvu a celá dohoda by se mohla oznámit až po konci mistrovství světa. Osobně v tom vidím dva hlavní důvody. Jednak způsob, jakým se to stalo, tedy že Lopetegui vůbec neinformoval svého současného zaměstnavatele, kterým je Španělsko, ale zároveň také čas, ve kterým celou dohodu oznámil. Prostě do mistrovství světa zbývají dva dny, respektive dneska už jeden, ale jak v takovýmhle čase vůbec můžete něco podobného oznámit, když tam máte hráče z Barcelony, z celého Španělska, nejsou prostě v repre jenom hráči Reálu. A to může mít negativní důsledky jednak znejištění hráčů v médiích. Jo, okamžitě prostě by se začalo řešit protěžování hráčů Reálu, zároveň by to podpořilo i zbytečný spekulace o tom, co se honí trenérovi hlavou, zda hráče Reálu opravdu protěžuje, nebo není na ně náhodou naopak příliš přísný, zkrátka ani v jednom případě by se nezavděčil, ať už by tam dával hráče Reálu a stejně tak i kdyby tam nedával, ani v jednom případě by prostě nebyl nebo nezavděčil by se. V neposlední řadě je to způsob celého jednání, který působí jako fakt hodně neprofesionálně, protože první, koho o něčem podobném máte jmenovat je prostě, nebo informovat, je prostě současný zaměstnavatel. A už v momentě, kdy se jednání s Realem Madrid začalo, měl dát vědět tomu vedení španělského svazu, aby jako první prostě věděli o tom a následně mu třeba i mohli poradit, aby celou situaci neoznamoval před tím začátkem mistrovství světa. Jo, aby před začátkem šampionátu to prostě nevěděli novináři a fanoušci a úplně v klidu by se všechno mohlo vyřešit. Jo, nebylo by tady žádný řešení stylem, že se to řeší přes média. Tyhle věci se mají prostě řešit před zavřenými dveřmi a tohle se prostě netroubí do světa. Stejně jako z mého pohledu by se ani hráči neměli kritizovat veřejně, ale to jsou věci, které by se měly řešit za zavřenými dveřmi. Jo, trošku jsem odbočil, ale snad chápete, co chci touhle částí říct. Jinak zajímavostí je, že poprvé od roku 2006 má Real v reprezentaci na vrcholném šampionátu více hráčů než Barcelona, konkrétně 6 versus 3. To zase samozřejmě nechci tím říct a neznamená to, že Lopetegui protěžoval hráče Realu, protože vůbec nevěděl, že by do Realu mohl jít. Hodně to závisí od toho, že Barcelona už odpouští od těch hráčů z akademie, už nestaví do sestavy tolik Španělů. A naopak, Real jde touhle cestou, dobře, sice nemají odchovance, ale hráči jako Asensio, Lucas Vázquez a další, tak mají nějakým způsobem jméno, ale zároveň jsou, nebo především Asensio, Lucas už není úplný mladík, ale třeba Asensio je to prostě mladý hráč, talentovaný, ale už teď momentálně má velkou kvalitu a Real se snaží touhle cestou těch mladých hráčů. Nemusí být všichni Španělé, ale Asensio je jeden z nich a uvidíme, jakou cestou si vydá Barcelona, nebo respektive jestli se k téhle cestě Barcelona ještě vrátí, protože v tu dobu zažívala ty největší úspěchy. Každopádně zpátky k téhle situaci. Teď se Španělsko dostalo do situace, která nevyhovuje vůbec nikomu. Na celé situaci prodělalo jak Španělsko, které musí měnit trenéra den před začátkem šampionátu, ale ani Lopetegui, který přišel o obrovský okamžik svého života, protože mohl vést vlastní zemi na mistrovství světa. Což je šance, kterou už pravděpodobně nikdy v kariéře třeba nedostane. Je to dost možný vzhledem k tomu jednání, jaký předvedl, že nikdy už takovouhle šanci mít nebude. Zároveň to vyvolalo i zbytečný zmatek a humbuk okolo španělské reprezentace, což je to poslední, co chcete před šampionátem. Zbytečně to vyvolává extra trak, očekávání a zvýšený zájem médií v podobných situacích. Prostě nikdy není pozitivní. To, že Lopetegui udělal chybu, je všem jasný, ale nejsem asi úplně schopný říct, zda souhlasím s jednáním španělského svazu. Na jednu stranu je chápu, chtěli ukázat precedens pro příští trenéry, aby se nic podobného už v budoucnosti neopakovalo, ale na druhou stranu tenhle tým měl tvář a reálnou šanci to nikam dotáhnout. Místo toho se teď změnil trenér, kterým bude, už je oficiálně potvrzen Fernando Hierro, bývalá legenda Realu Madrid, ale jako coach s minimálními zkušenostmi. Je to tedy obrovský risk, který by se jim mohl vymstít, samozřejmě nikdo nevíme, jak to dopadne, můžou to třeba vyhrát, nikdo neříká nic. Ale je to velký krok do neznáma. To já osobně si myslím, že v tomhle případě se ani jedna strana nezachovala správně. Jednání Lopetegiho je jasný, tam prostě není co víc vysvětlovat, o tom už jsem mluvil dost. Každopádně jednání španělského svazu bych nazval jako zbrklý a možná jako takový uražený, jako prostě na pískovišti, jo. Kluk mi vezme hračku, no tak já mu vezmu tu jeho. Jo, přijde mi to takový
ne že neprofesionální, ale zbrklý. Zbrklý je podle mě to správné slovo. Ale jak říkám, třeba se tahle volba ukáže jako správná a uvidíme v budoucnosti, jak to teprve vůbec dopadne. Samozřejmě s těma bábovičkama jsem to trochu přeháněl, nebo s hračkama na pískovišti, ale osobně se nedokážu postavit ani na jednu stranu v tomhle problém. Podle mě obě dvě strany udělali chybu, ale napište mi do komentářů váš názor na celou situaci. Jak si myslíte, že se to třeba dalo vyřešit a no, dejte zkrátka vědět, co si myslíte vy. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, sdílej ho na Facebooku, Instagramu a nezapomeň ani odběr, protože už nechceš, aby ti uteklo žádný video, takže i zvoneček. Jo, trošku jsem uletěl, tak ahoj, ahoj.